Servus, zdraví vás Václav a Bevi. Při cestách po oblasti Auserland jsme dostali tip na nevšední adventní trhy v obci Pyrk. Tyto trhy jsou nevšední tím, že tady nestavějí klasické stánky, ale místní obyvatelé vyklidí své stodoly, garáže a každý nabízí, co umí. Někdo vyřezává, někdo prodává punč, někdo napekl vánoční perníky. Jdeme se podívat? No, já jsem strašně zvědavá. Musím říct, že to jsou netradiční adventní trhy. Plno chutí. Jo, to by šlo. Dann muss man ungefähr eine halbe Stunde abkühlen, dann kann man so schnell. Thank you.
always really difficult. Wenn wir verkauft, mein Schwiegervater und meine Mutter zugeschlagen, also verschiedene Kulturen. Tak jsme to prošli křížem krážem a je to tady opravdu moc pěkné. Zaujali nás paní, které uměly moc krásně paličkovat, pak tady byly nějaké, které pletly ponožky, svetry, potom jsme viděli spoustu řezbářských prací, mají tady výborný punč, pečou koblihy, ale ty teplé ponožky vypadaly teď úplně nejlákavěji. Tyto trhy tak jsou pouze dvakrát během adventu, tak je potřeba se podívat na webové stránky. My vám je dáváme do našeho článku přímo pod odkazem pod videem, tak se nezapomeňte do ní podívat. Podívejte se na stránky dovolenafalpak.com, na YouTube, sledujte nás na Facebooku a budeme se těšit zase příště. Mějte se krásně, ahoj.